Praze na Pankrácké pláni finišuje stavba nejvyššího bytového domu v Česku nazvaného V-Tower Prague. Po dokončení nabídne lidem byty ve výšce až 100 metrů. Podle návrhu nového metropolitního plánu by podobné budovy jako tato mohly vznikat i v dalších částech Prahy. Třeba Vysočany nebo Pankrácká pláň, po případě k diskuzi jsou Dolní Holešovice, tak tam takovéhle stavby podle nás patří a je dobré o tom diskutovat. Na zbylém území Prahy by podle návrhu metropolitního plánu nešlo stavět výškové budovy vůbec. V metropolitním plánu, který je vlastně ve fázi návrhu, počítáme s tím, že bude dán strop a bude vlastně na 99,5% celého území Prahy bude vlastně stavba více než 12-patrových budov úplně zakázána. Stávající územní plán hlavního města výšku budov ani jejich umístění nereguluje. To by se ale v roce 2023, kdy má vejít v platnost plán nový, mělo změnit. Viděla jsem, jakým způsobem je možné skloubit moderní architekturu se stávající historickou substancí, tak si nemyslím, že by Praha měla být výjimkou. Jo? Prostě o mrakodrapech samozřejmě není možné ani mluvit, protože mrakodrapy jsou v New Yorku a v americké městech a jsou to strašně vysoké budovy. My když mluvíme o budovách, které mají 20 pater, tak už si myslíme, že mluvíme o mrakodrapech. No to nemluvíme. To mluvíme o vysoké budově. Stavba výškových budov vadí památkářům a některým urbanistům. Podle nich mimo jiné tyto stavby ohrožují panoráma Prahy, díky kterému je hlavní město zapsáno na seznamu UNESCO. Jaká bude nakonec v Praze výšková regulace budov a kde budou moci vznikat, zatím není jasné. Natálie Forsterová, Televize Praha.